Ukážu. A teď vidíte, blika zeleně. A teď to ponesete takhle, třeba tady vemete to nahoru, tady zase dolů a furt půjdete s tou kamerou. Takhle, takhle jo. Jenom takhle, a nebo vemete ji takhle, nebo vemete ji tady takhle na hlavu, jo. A ponesete to takhle. Takže prostě takhle třeba ji ponesu. No. Jinak jeho oči zjistí, i když se to nezdá, že na mě mám za úkol prý, že kdyby náhodou pršilo, tak prý za to můžu já, že to nebude natočený, protože prý mám radši pět. Ale jak je to o čem bude plakat na tým rvěk mužka, který pevně věřil tomu, že jí sundá z toho stromu. Dobře, tak jo. Takhle, jestli bude co se stříhám. A ten... Zase, se to bude první záběr, že z toho... A ty zvuky, taky z toho vymažete vodu. Ne, ty zvuky to vymažete. Pršet. Jinak prý za to budu moc já, když nebude natočeno. Ale ve dvě hodiny bude asi nějaký slavnostní nástup. Můžu se přenechat. No, tak mě právě řekl, že ještě si říká, že budu ještě chvíli mrznout. No. Takže tam... To bude potom. Jo, to bude potom vlastně asi se řekne ten program. Jako to je to na druhou naplánovat. A ještě se pomodlíme, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jesi na nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Aspoň skupina členů Slavského sboru by mohla posvětit tady spolu se mnou ten oltář. Dobře? Tak pojďte, moje nejstarší. No přesně, my jsme se takhle modlili za toho, který první z nás umře. A někdo říká, starý pan Faraš, on říkal, nekoukejte na mě. Tak to ještě vrátil, pojďte, pane Vratislave. Antonín vlastně se kouká také. Aby potom nekřičel. Věroma mlátil. No a teď potřebujeme nějakou dámu, protože to by se měli jen trápa, aby to bylo zvíkno. No tak Kájo, pojď. Proč to? Ale to nejde hrát. Ještě jednou dámu, protože co by to bylo, tak do Intera ještě pojďte. No, pojďte, tam bude nějaký spodaš nervózní. A pan starosta, kde je pan starosta? Tady, vidíte, já. Dobrý je to. Já jsem teda asi takhle. No tak vy.
Takhle? No, to by bylo dobře trošku, nebo může trát. Ono to nevětší. Ježiš, teďka vzakněte, Ježiš Maria. Já mám klíče, tam černé, já jsem tam. Jo, dobře.
Pan farář světí lípu. Ano, pane. To není svíku. Sirky, máš ty nebo holky? Já to asi jim dám. Sirky. Hledej, vrať, já budu hledat taky. Já nemám. Hledej, hledej, hledej. Tak pojďte, půjdeme do kostelíčka. Nechtěj, ono se toho to pěkně moci. A pro ty, co kolem chodí.